Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdravím vás a vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši milí hosté z byzantského katolického patriarchátu, biskupové Metoděj a biskup Timotej. Samozřejmě, že vedle mě sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, dobrý večer, pánové. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer, buďte zdraví. Já všem, tedy i vám, pánové biskupové, přeji dobrý večer, stejně tak jako posluchačům. Tak, jakož i dobré zdraví. A dobré zdraví také, hlavně v dnešní době. Já bych jenom chtěl upozornit posluchače, že budeme slyšet opět nejenom na jedné stopě vysílání, protože tady jsou nějaké technické problémy se Skypem. Ono to je také možné tím, že to je přetížený ta síť, jo, jak se teďka sedí doma. Takže kdybyste to neslyšeli, vážení přátelé, na jedné stopě, přehojte si to na druhou, tam to je slyšet rozumně. Tak Soni, prosím. Vážení a milí biskupové, nacházíme se v době, kterou jsme ještě nikdy nezažili. Je tady vysoký výskyt viru, který má odborný název SARS-CoV-2. Nejedná se tedy o normální nějakou chřipku, kterou známe, kterou jsme všichni prodělali, ale máme tady takového zákeřného nepřítele, který má 30x větší rychlost při nakazení druhého, takže je skutečně vysoce virulentní. Jak vy se díváte na současnou situaci? Nebo Vladimíre, chtěl si k tomu ještě říct něco? Ne, tak pánové se vyjádří. Ano, takže pánové, jak vidíte tu situaci, v které se v současné době nacházíme? Tak možno, že vás překvapí, že náš postoj zřejmě bude jiný, jako se vytvárá v masmédiách a jako se na běžně na dnešní den vlastně ty různé názory líší i na internete jedno s druhým. Vlastně my zkusíme podat postoj z našej strany. Někdo ho může, nemusí sdílet, to jsou už přirozeně jakože záležitosti každého jednoho člověka, v tom je každý svobodný. Ale já bych chtěl poukázat na několik věcí, protože vidíme, že otázka koronavirusu COVID-19 je široko medializovaná a vyvolala v obyvatelstve neuvěřitelně velkou paniku. Došlo to až do takej miery, že ľudia prakticky vykupovali obchody, robili si neuveriteľné veľké zásoby jedno s druhým a tak ďalej. Akože všetky tie veci, akože každý z vás v súkromnom živote si ich prechádza, vidí ich, mnoho ľudí začína brať antidepresiva a tak ďalej. Ale ja skôr chcem pozrieť sa na to z inej strany a použijem k tomu vyjadrenia dvoch odborníkov. Je to iný pohľad. A za kým sa dennodenne stretávate v médiách, ktoré sú prezentované, tak vypočujte si aj tento postoj. Je to postoj Wolfgang Wodarg, ktorý je nemeckým internistom, praktikom a pneumológom, to znamená lekárom zaoberajúcim sa liečbou pľúcnych chorôb, a ktorý je zároveň aj štipendistom v obore epidemiológie na renomovanej univerzite Johna Hopkinsa v Baltimore. A na prelome tisícročí bol dlhé roky, vlastne viedol zdravotnícky výbor v Rade Európy. To znamená, že je to človek, ktorý nielenže mal praktické skúsenosti z oboru lekárstva, konkrétne na pľúcnych ochorení, ale zároveň mal skúsenosti aj z politického vedenia v oblasti zdravotníctva na úrovni Rady Európy. Nielen Európskej únie, ale celej Rady Európy. To je znamená ešte širšie prostredie ako Európska únia. A teraz on dochádza k týmto záverom. Berte to, že sú to jeho názory. Ja ich v mnohom zdieľam, v druhej väčšine, akože pretože človek sledoval to, čo on uvádza. A ja len budem referovať to, čo on nám sprostredkuje. A skutočný odborník vysvetlil, že súčasná panika s koronavírusom je vytvorená z veľkej miery umelo. Ako k tomu došlo?
Světová organizácia zdravia, ochrany zdravia, pod tlakom politických a farmaceutických a iných záujmov zmenila kritéria k vyhláseniu k pandémie. K tomu došlo v roku 2009. Pred rokom 2009 boli dve základné kritéria na to, aby pandémia bola vyhlásená. Tam bolo veľmi dôležité percento ochorení z celkového počtu obyvateľov na dané územie a potom percento úmrtí z celého počtu obyvateľov na danom území. Prirodzene to súvisí aj s vlastne tá mortalita. Je možné ju sledovať priamo na stránke Euromomo, ktorá meria mortalitu ako, alebo robí monitoring mortality v Európe. A teraz je tam jedna dôležitá vec, že tieto dve kritéria boli v roku 2009 zrušené. A jediným kritériom zostalo to, či sa vírus vyskytuje na rôznych kontinentoch. Teda, či sa jedná o celosvetové rozšírenie. Ale k celosvetovému rozšíreniu dochádza pri každej jednej chrípke. To znamená, každá jedna chrípka by sa mohla zaradiť podľa kritérií Svetovej organizácie ochrany zdravia do oblasti pandémie. Normou sa tak ale stalo jedno, že či chceme, aby to bola pandémia, alebo nie. A o tomto svedčí práve tento renomovaný nemecký odborník. A on poukazuje na to, porovnáva aj tú mortalitu jedno s druhým, a on si dovoluje tvrdiť, že napriek tomu, že úmrtnosť nevybučuje až tak z toho bežného rámca, on hodnotí všetky tie kritéria mortality v rámci Rady Európy a Európy, ako takej. A dochádza vlastne k tomu, že táto otázka koronavírusu je neuveriteľne medializovaná. Že každý deň sú tu nové a nové informácie a my sa stretávame s tým, že v online režime sledujeme, ako sa šíri koronavírus. Nikdy v priebehu histórie, čo si aspoň ja pamätám, som sa nestretol s tým, že by v online režime sa sledovalo šírenie chrípky. Pričom chcem zdôrazniť jednu vec. A je to veľmi silné, pretože teraz vlastne som na stránke Štátneho zdravotného ústavu, a kde sa hovorí o porovnaní medzi koronavírusom a chrípkou. A teraz, na rozdiel od COVID-19, je chřipka hromadne se vyskytujúci onemocnení. Celosvietovie dochádza každoročne v prúmeru k 3 až 5 miliónom závažných prípadov chřipky a k 290 až 650 tisícom úmrtí na onemocnení dýchacích cest v souvislosti chřipkou. To znamená, vidíme, že tá mortalita, ktorá sa týka chrípky a jej rozšírenia po celom svete, je enormná. Keď porovnáva Štátny zdravotný ústav vlastne šírenie chrípky aj koronavírusu, tak vlastne to šírenie je podobným spôsobom prakticky. Je to prenášenie kapenkami, kontaktem, kontaminovanými predmetmi alebo prchom. Preto sú používané aj podobné vlastne preventívne opatrenia. A teraz Štátny zdravotný ústav hovorí, chrípka má kratší prúmernú inkubační dobu. Čas medzi dvěma pacienty v řetězci přenosu, tzv. Sériový interval, je u chřipky kratší než u infekce novým koronavírusem. V průměru cirka 3 dny, vírusu 5 až 6 dní. Chřipka se tedy v populaci šíří rýchleji než koronavírus. A základní reprodukční číslo u jedného i u druhého je viac menej podobné. To znamená, to sú vyjadrenia Štátneho zdravotního ústavu. A ja sa vrátim k nášmu nemeckému odborníkovi, ktorý zdôrazňuje, že mnohí si ani neuvedomujú, že napríklad len v Nemecku každý rok zomiera 15 tisíc ľudí na infekčné choroby, ktorými sa nakazia napríklad pri hospitalizácii v nemocnici. A ukazujú sa ďalšie také štatistiky, ktoré on ukazuje. On nepochybuje o existencii koronavírusu ako takého.
len poukazuje na niekoľko závažných vecí, ktoré sa dejú napríklad v rôznych častiach sveta, im konkrétne v Taliansku alebo v Nemecku. Možno, že biskup Metodej by k tomu chcel niečo dodať. No, ja samozrejme nejsem epidemiolog, no, lékař, nejsem ani, nejsem hlava státu, který by měl dostup do těch informací, jaké opravdu jsou, nebo ty lidé, kteří mohou k tomu mít dostup. Ale tak, jak jsme na zdravý rozum se dívali na různé vyjádření z jedné, z druhé, třetí strany, no tak já teda, můj názor je, že to není pandemie, že to je naprosto uměle vyvolané, i když ten koronavirus jistě existuje, dokonce je pravděpodobné, že byl uměle vytvořen a je zatím inteligentní plán samozřejmě. A na ohledně těch masmedí, víte, já to přiblížím tak, kdyby například nějaký obyčejný věřící katolik začal tvrdit to, co ty hereze, které tvrdí pan Bergoglio, který uzurpuje papežský úřad, tak by se dalo pochopit, že on třeba nezná teologii, nezná učení Kristovo evangelium, no tak prakticky je v takové ignoranci a dá se to omluvit, že to dělá upřímně, je přesvědčen o své pravdě, ale mýlí. Ale Bergoglio, pokud tvrdí to, co on hlásá, teda u něho to je neospravedlitelné. Tam ignorance se nepředpokládá. On má takové postavení, takové školy a takové poznání, že tam se nepředpokládá ignorance. To znamená, že to, co dělá, dělá vědomně a dobrovolně. A on přímo jde proti Kristu, proti církvi, proti jeho učení. A to dělá vědomně. Podobně i mass media. Mass media dobře ví, co dělají tady tím, co dělají. On, u nich se ignorance nepředpokládá. Oni ví, že vyvolávají chaos. Oni ví, že vyvolávají zmatek. Oni ví, kdo jim to pověděl, aby to dělali. Někteří už potom to dělají sami od sebe. A tento toto napětí, tu depresi, tento strach, toto, jak jsme říkali, už to online sledování nemocí, kdyby třeba se sledovalo tuberkulóza, spalničky, jiné nemocí, tak AIDS, tak to by bylo, lidé by umírali úplně ze strachu. Takže právě u nich to je neomluvitelné a my viníme mass media v tom, že oni se dopouštějí strašné viny proti lidstvu. No a problém je v tom, že z toho všeho vyplývá, že přestože ta nemoc je, a můžeme třeba tvrdit, abychom se, že je trochu vážnější než chřipka. Můžeme třeba říct, že byla uměle ten vírus udělán jeden nebo druhý nebo více. I s tím, co vidíme v Itálii například, tak tam je také možné, že tam rozeslali úplně jiný vírus. Mnoho je myšlenek, mnoho je pohledu. Ale my vidíme, že to pandemie není a že je to, že vlastně nejde o to, že jde o takový globální plán těch elit, kteří tím dělají, testují prakticky, nebo možná už jdou na ostro, to nevíme. A cíle je jednoduchý, prostě, o kterém si potom povíme. Já jsem chtěl povědět ještě o těch masmediích. My máme zkušenost z Ukrajiny. Já jsem vyrůstal v komunismu. Já jsem věřil, že masmedia nemohou lhát. Nebo spíš tak, že mohou trochu lhát, něco zamlčet, že ale určité zrůdnosti, určité prostě podlosti dělat nemohou. Aspoň za komunismu jsem byl o tom přesvědčen. A na Ukrajině jsme se setkali na objednávku teda církevní hierarchie s takovými lžími, s takovým zlobou, s takovými prostě, které prakticky fyzicky nás nabadali lidi, aby nás fyzicky zlikvidovali a vymysleli si takové zločiny a zla na nás. Znamená, to snad není možné. A potom jsem, a to byly oficiální mass media, nejoficiálnější.
A potom, když jsme viděli Majdan a když jsme viděli Donbas, nebo tu bratrovražednou válku, jak oni lhali, jak prostě na černé říkali bílé, na bílé černé, jak jim nic nebylo svaté, jak se vlastně mass media mají na svědomí možná 70 tisíc mrtvých na Ukrajině. To oni udělali. Samozřejmě na objednávku někoho, kteří za tím byli, kteří to potřebovali. A tam umřelo především civilní obyvatelstvo. Z jedné strany jenom vojáci, z druhé vojáci je civilní obyvatelstvo, děti, ženy. Takže já mass médiím nevěřím prakticky vůbec. A když vidíme, co oni vytvářejí tady s tímto, tak je mi jasné, že to je účelové. Že za tím je prostě plán. Že jim jde o určité věci konkrétní. Budem potom mluvit snad. A proto jsem skeptický ke všem jejich vyjádřením. Oni mohou všechno zmanipulovat. Takže to je můj názor. Máte pravdu, že ten koronavirus teď ovládá veškerá mass média. Já bych jenom teď, co se týče toho koronaviru v srovnání s chřipkou, tak bych uvedl nějaké čísla. Vy jste citoval z toho věstníku, já to mám od doktora Obertela, který se bavil s virologem z brněnské nemocnice, odborníkem jedním z největších tady u nás, epidemiologem, virologem, tak ten říkal čísla. Zatímco u chřipky, která je běžná, i když po každé ten virus je jiný, mutuje, proto tak je nesmysl se nechávat očkovat na chřipku, protože se vždycky očkuje na chřipku, která už proběhla, ale přijde úplně jiná, jiný virus zmutovaný. Tak tam je smrtnost, to znamená na určitý počet lidí úmrtí 2,1%. Smrtnost po světě na koronavirus je 3,7%. V Itálii čísla z Wuhanu nemám z Číny, protože tam ta čísla nebyla poskytnutá, nebo já jsem se k ním nedostal. V Itálii, tam v tom ohnisku toho nakažení, je smrtnost 41%. Počkej, celkově se blíží, celkově. Jo, ty se bavíš o Lombardii? Nebo? O Lombardii. Dobře. V Lombardii je smrtnost na koronavirus 41%. To znamená, že v průměru z každých 100 nakažených koronavirem 41 lidí zemře. Takovouto smrtnost nemá chřipka ani náhodou. To je jedna věc. Druhá věc, máte naprostou pravdu, že COVID-19 byl z největší pravděpodobnosti, já jsem o tom přesvědčen, uměle vytvořen, mluví o tom konkrétně i jedna z největších odbornic na virologii tady u nás, přednášela na Harvardu taky, je to dvojnásobná doktorka viroložka, epidemioložka paní Soňa Peková, která prohlásila a znova to zopakovala v rozhovoru pro parlamentní listy, že i když původ koronaviru pochází z netopírů, takže tam je z toho virologického hlediska laboratorního evidentní zásah lidské ruky, abych tak řekl, nebo lidský zásah, protože ten koronavirus se nechová tak, jak by se choval normální virus. Takže to, že tady byly farmaceutickými lobby vyprovokované, řekl bych, hysterie, to jsme viděli u prasečí chřipky. Například Česká republika koupila za 10 milionů vakcíny proti prasečí chřipce a než nám to dorazilo za veliký peníze, ty dávky, no tak prasečí chřipka odezněla. Ten koronavirus, pokud by se nedělala ta opatření podle těch epidemiologů, kterých to mám zprostředkovaně, tak ten by měl smrtnost několikanásobnou. Navíc Soňa už hovořila o tom, že virulentnost, to znamená nakažlivost koronaviru, je zhruba 30krát vyšší než u běžné chřipky. Takže je nesmysl, aby se dělala taková panika, která vede celosvětově, prosím, teďka, ano, celosvětově, protože už i v Indii se vykupují obchody,
ve Spojených státech, v Evropě, tak ta panika způsobuje právě tyto nesmyslnosti, které ty lidi dělají. Na druhou stranu se domnívám, pánové, že ta opatření, i když jsou mi proti srsti, ta rouška mě dusí a špatně se mi v tom dýchá, tak že jsou na místě. Jsou na místě, protože se obávám, že pokud by tomu nechali volný průběh, tak jak tomu nechal volný průběh Boris Johnson v Anglii, a oni tam mají už dneska nakažených 40% obyvatelstva. V určitých lokalitách i víc. To samé byli Španělé takhle laxní. Italové nejvíc té Lombardii se nakazili, když jich tam 35 tisíc přišlo na zápas fotbalové ligy mistrů a většina z těch lidí to tam dostala. Proto je to tam tak hrozná ta smrtnost. Takže já jsem... tam teď už k dnešnímu dně 8 tisíc mrtvých. 8 tisíc mrtvých. A vemte si, že to je za krátkou dobu. Takhle rychle se na chřipku neumírá. V současné době má 80 tisíc nakažených a přes 8 tisíc mrtvých. Když já jsem měla pořád s Monikou Piloni, tak vlastně jsem mluvila o tom, že se to blíží k 10%. Pak jsem si říkala, no ono to ještě tak není, ale bohužel ta moje předpověď, tak jak jsem to řekla, tak se to naplňuje. Je to opravdu zoufalé. Já jsem se ještě chtěla vrátit, pánové biskupové, k tomu článku, který pan biskup Timotej tady, o kterém mluvil, je otázkou také, z kterého dne, protože vlastně ta situace se neustále vyvíjí. Ten článek, tak jak je postavený, tak je přesně v duchu toho, co razí Angela Merkelová. Takhle se vlastně v tom Německu postavili k problému COVID-19, ale v současné době se třeba v Bavorsku už udělali taková opatření, že lidé nesmějí vycházet ven a prostě jsou tam takováhle omezující a separující opatření pro lidi, aby se ten vir nešířil, protože právě mluvili o tom, že to Německo jako v celku, že to podcenili. A když se podíváme do Španělska, kde jsou záběry z nemocnic, lidé tam leží na chodbách. Umírají na chodbách. Tam slyšíte, jak kašlou. Je to hrozné. Problém je ten, že ten nárůst nemocných je okamžitě v tak krátké době takový, že to nemohou nemocnice zvládnout. Takže jsou tam situace, kdy skutečně lidi nad 75 let, kteří jsou nemocní a vedle na lůžku je někdo mladší, tak ten doktor se musí rozhodnout, komu v ten moment, protože nemá jinou šanci, tak zachrání toho, který má větší perspektivu a je mladší. A dokonce už přistoupili k tomu, že ti starší lidé dostávají v podstatě uspávací prostředky, dostávají analgetika, aby usnuli, a je to svým způsobem forma eutanázie. Protože oni je nemůžou zachránit, tak jim to umření, tu smrt chtějí co nejvíce ulehčit. A takovéto případy se s chřipkou nikdy nesetkává. Já chápu plně, že je to velice problematické a zvláště pak pro kněze potřebujete mít přímý kontakt s lidmi. Jsou lidé věřící, kteří potřebují poslední pomazání, potřebují to slovo. Já vím, že tím, že lidé jsou uzavření a nemohou třeba docházet na mši, že to je skutečně velice nepříjemné, je to zoufalé. A teď je ale otázka, jestli porušit nařízení a nebo ho respektovat a využít třeba nějakých mass médií, nějakých sociálních sítí po tu dobu, pokud tento zákaz vlastně shromažďování trvá. Jaký vy máte na to náhled? Jak se na to díváte, když vlastně teď nemohou ani ti lidé přijít na mši? Mohli by třeba na nejvýš dva nebo jeden? Ale mše se dá udělat elektronicky, to není problém. Ale tady mě spíš zajímá, a to je problém, ono poslední pomazání, jak si o tom hovořila. Protože dneska se kněžím, pokud já vím, i když by podepsali revers nějaký, že tam jdou
pomazat, teda to poslední pomazání udělat na vlastní zodpovědnost a za vlastní nebezpečí a že by šli třeba eventuálně do karantény, tak se jim to nedovoluje. A to je ta otázka na pány biskup. Tak prosím, pánové. Dívejte, my se asi v tom nezhodneme, ale dáme stranu, tento problém dáme stranu, protože oni to jsou tvrzení proti tvrzení a tak budeme řešit raději to, co vy říkáte. Já bych ještě pověděl, třeba pan prezident Lukašenko, který má dostup do informací, tak pověděl jasně, že to je ne pandemie, ale psychóza, a že třeba nám vydržet tyto paschy, to znamená do Velikonoc, ne abychom, ne abychom neumřeli, ale ne od koronavirusu, ale od masmedií. A co se týká teda těch nařízení států, samozřejmě je třeba se chránit před tím koronavirusem a je třeba i před obyčejnou chřipkou a dodržovat zásady té ochrany. Pokud stát vybral takovou přísnou metodu, tak je třeba být, jak to říkají Ukrajinci, právoposlušný, to znamená poslouchat stát. Ale stát dal určité výjimky, dal tam určité prostě možnosti a láska je vynalézavá a obětavá. A dá se tam najít prostě skulinky, kterým zákon neporušíte a zároveň pomůžete těm konkrétním lidem. O tom, jak to vám nebudu teď říkat, ale dá se to i bez porušení zákona. Dobře. A, takže to je taková věc, možná bych Timotej doplnil. No, vlastně možno tam došlo k jistému takému nepochopení, že my jsme netvrdili, že ty opatrenia preventívne, že mnohé z nich nie sú na mieste. My sme len hovorili o tom, že globálne tu dochádza k istému testovaniu obyvateľstva. Prirodzene existuje tu reálny koronavírus, je tu konkrétna úmrtnosť, je tu špecifická situácia v Taliansku a mnoho iných vecí. Akože to už necháme bokom. Ale keď si zoberieme globálne, čo sa deje, tak vlastne tu je monitorovanie a testovanie obyvateľstva. Ako koná, čo myslí, vlastne dochádza tu k obmedzeniu pohybu, k obmedzeniu iných práv, ktoré sú a tak ďalej. Ale keď si všímame niektoré prvky, len základné, ktoré sú, tak sú to isté ekonomické opatrenia. To znamená platba online. To je jeden zo spôsobov, akým ľuďom zdôrazniť a zdôvodniť, prečo v budúcnosti má byť bezhotovostný styk. Potom bezprecedentná kontrola pohybu ľudí. V Číne, akože spôsob, akým sú kontrolovaní alebo boli kontrolovaní ľudia, preto aby vyjavili tých, ktorí sú nakazení a s ktorými, kto sa s nimi stretol a tak ďalej, urobili prostredníctvom kontroly, ktorá je skutočne bezprecedentná. A toto je jeden zo spôsobov, to znamená, že na to, aby ste zaviedli kontrolu a veľmi tvrdú a ťažkú, musíte mať nejaké vonkajšie prikryvacie manévre, skrze ktoré všetko robíte. Ďalšia vec je, však vieme, že tu existuje nielen teória, ale doslova už prax jednej zlatej miliardy. A vlastne aj toto tu s tým koronavírusom, ono súvisí. Čítali sme články, ktoré hovoria, že toto tu bola v podstate istá repetícia pred biologickou vojnou. Akože to sú už tvrdé názory, ale sú to tiež názory a človek ich tiež rešpektuje, vníma, že dochádza k veľkým posunom. A teraz nikto nemôže poprieť, že veci ohľadom koronavírusu majú svoje politické pozadie, ekonomické pozadie, mediálne pozadie a ešte pozadie nadnárodných elít, ktoré tieto procesy korigujú a robia vo všetkých státoch. Prirodzene, že teraz ale zídem z tejto úrovne, o ktorej sme chceli začať hovoriť, pretože vnímame, že toto nie je len nejaká vec, ktorá sa týka nejakého vírusu, ktorý tu je a na ktorý umierajú ľudia, ale že tu sa sleduje na tých rôznych úrovniach politickej, ekonomickej, dokonca mediálnej, ale potom i nábeženskej konkrétne ciele. A my sme chceli ukázať aj na toto pozadie, ktoré súvisí aj s tým, čo robia masmédia. Pretože v celej histórii kresťanstva, katolícka cirkev, pravoslavná cirkev prešla niejednou morovou epidémiou. Počas ani jednej z nich nikdy neboli zrušené sväté omše,
Nikdy nebolo zrušené zaopatrovanie chorých. Naopak, keď si zoberieme svätého Karla Boromejského v Miláne, však veď ten urobil bezprecedentné opatrenia. Prečo? Pretože zastupiteľstvo mesta utieklo, sa zľaklo morovej nákazy v roku 1576 a ono od augusta 1576 do júla 1777 v podstate zastupoval úlohu aj primátora, ale zároveň arcibiskupa v tom meste. A teraz on obnovil chod nemocníc, otvoril uzavreté nemocnice, urobil preventívne opatrenia, urobil karanténne opatrenia, ale potom vyhlásil verejné a súkromné modlitby. Kňazi prirodzene robili to dobrovoľne, boli vyzvaní týmto biskupom, aby chodili práve do týchto karanténnych zón a zaopatrovali nemocných. To znamená, tam sa dennodenne slúžila svätá omša. Dennodenne sa chodilo. Prečo? Pretože porovnám teraz úrad kňaza a úrad lekára. Lekár sa usiluje o to človeka natoľko, nakoľko to je možné v jeho prirodzene schopnostiať, pomôcť mu nadobudnúť zdravie alebo utlmiť isté následky ako istých chorôb. A teraz ale predstavte si, že kňaz v podstate ale robí v duchovnej oblasti niečo podobné. On sa snaží o to, aby ten človek mal duchovné zdravie. Každý hriech je chorobou, pretože privádza k večnej smrti. A teraz z kresťanského pohľadu my vieme veľmi dobre, že vlastne človek je, že každý hriech nesie svoje ťažké následky v živote. Vezmeme si, že čo prináša na prostitúcia aj homosexualita. Ťažké pohlavné nemoci. Stačí si zobrať štatistiky ohľadom nakazených na AIDS alebo hepatitidu C a hneď vidíte, ktoré kategórie ľudí. Prečo? Pretože ten ťažký hriech je spojený s týmito chorobami. Na dnešný deň, keď si zoberieme celosvetovo, presadzovanie genderovej ideológie, to znamená všetkých sexuálnych zvráteností, presadzovanie pedofílie, aj prostredníctvom medzinárodných rôznych rezolúcií, ktoré propagujú doslova, by som povedal, sexuálne týranie detí už od ich narodenia, už to tak poviem. Potom zoberieme si juvenilnú justíciu, tak ďalej. Tieto všetky veci nesú zo sebou následky a oni sa odzrkadľujú reálne aj v tom, čo sa deje. To znamená, kresťan sa na to pozerá aj z druhej stránky a uvedomuje si, že tieto veci a choroby a nejaké koronavírusy prichádzajú aj ako istá forma trestu za to všetko, čo ľudstvo dopúšťa. A teraz prirodzene, ako Karol Boromejský, on sa snažil o jedno. Liečiť tento neduch morovej epidémie, na ktorú vymrelo 1/3 obyvateľstva Milána, aj duchovným spôsobom. On vyhlásil 3 veľké procesie kajúce po Miláne. A vďaka Bohu po tej tretej kajúcej procesii Boh dal, že jednoducho sa ten morová epidémia zastavila. To isté bolo s pápežom Gregorom v Ríme. Jednoducho tam vyvádzala epidémia a keď on vyšiel s Kristom, eucharistickým Kristom, a robil kajúcu procesiu, tak v tom okamihu počas tej procesie prestala morová epidémia. To znamená, cirkev má vypracované svoje mechanizmy, ako bojovať s koronavírusmi, ako bojovať s morovými epidémiami a týmito. Keď si človek prečíta 28. kapitolu 5. knihy Mojžišovej, ja ju odporúčam všetkým kresťanom, aj nekresťanom. Nájdete si 5. knihu Mojžišovu, knihu Deuteronomium a tam je 28. kapitola. A tam sa hovorí o požehnaniach, ktoré prídu na človeka, keď je verný Bohu. Ale tam sa hovorí aj o tom, aké budú následky toho, keď človek bezdôvodne zradí Boha a od neho odstúpi. A medzi iným sú tam práve aj morové epidémie a kadečo iné. A teda kresťan sa už na to pozerá trošku z druhej strany. Ja nepopieram o tom, že v masách zomierajú ľudia v Taliansku. Aj to, že nestíhajú tam ich pochovávať jedno s druhým. Ale viete, na čo chcem upozorniť? Že vlastne tie globálne elity, oni testovali vlastne nakoľko, v akom stave sú kresťanské cirkvi a ostatné prirodzenie náboženstva, vrátanie islamu a tak ďalej. A čo sa stalo? S čím sme sa stretli? Talianska biskupská konferencia
zakázala služení svätých omší. Dokonce uzavrela kostoly. Keď bola do istej miery ako prirodzený odpor uprostred kresťanov, katolíkov, však veď cirkev to nikdy takto neriešila a nerobila, zrazu vyšla navrch jedna vec, že štruktúra katolíckej cirkvi sa stala servilnou tomuto systému a jednoducho štátnym zložkám. My nepochybujeme o nutnosti preventívnych opatrení a my hovoríme, nech sú, ale kňazi v časoch morových epidémií vystavovali svoj život riziku i za cenu toho, že zomru len kvôli tomu, aby zaopatrili zomierajúcich. Pretože si uvedomili jednu vec. Pokiaľ človek zomrie nezmierený s Bohom a nezmierený s ľuďmi, tak bude naveky zatratený. Viete, koronavírus je taká choroba, na ktorú zomrie isté percento z tých, ktorí sú nakazení. Ale na jeden ťažký hriech, hoci ktorý, zomrú všetci. A to mám na mysli večne. To znamená, kvôli jednému ťažkému hriechu človek bude večne zatratený, pokiaľ ho neoľutuje a nezmierí sa s Bohom a s blížnym. A preto kňazi skutočne svoj život v minulosti vždycky vystavovali riziku a išli aj k tým, ktorí boli nakazení morom alebo akoukoľvek inou ťažkou nákazlivou chorobou z jedného dôvodu, aby títo ľudia boli spasení. Áno, je tragédiou to, čo sa deje v Taliansku. A prirodzene úrady štátne, ja som žil 6 rokov v Taliansku, viem, ako to tam chodí, a tí, ktorí tam pracujú v zdravotníctve, by mohli povedať, v akom stave je zdravotníctvo. Aj rôzne opatrenia a tak ďalej. Takže to je aj o niečom inom, nielen o tom, že zlyháva systém. On zlyháva preto, pretože tam boli po dlhé roky zanedbané mnohé veci. A teraz jedna dôležitá vec. Cirkev sa stala servilnou natoľko, že si ani nevyžiadala to, čo vždycky v histórii robila. Ale my chceme mať prístup k zomierajúcim. Viete, čo sa deje v tých nemocniciach, kde sú tí starí ľudia? Oni tam zomierajú osamotene. Nikto k ním nemôže ísť. Lenže pokiaľ by kňazi skutočne boli Kristovými kňazmi, tak by si vypýtali tú dovolenie. A oni by tam boli s nimi v tej jednoducho karanténe alebo v tej zóne totálnej izolácie. A oni by zaopatrovali tých ľudí. Aj za cenu toho, že by sa mohli nakaziť. Pretože vedia, že tu ide o spásu a večný život týchto ľudí. A tu vidíme, že vec a dôsledky presahujú ďaleko len za oblasť nejakého koronavírusu. Tu ide o globálne testovanie obyvateľstva, o globálne testovanie istých politických opatrení, ekonomických opatrení a opatrení proti cirkvám. Nie je pravdou, že cirkev môže fungovať v systéme online režimu na internete. To je prepáčením virtuálna cirkev. Kňaz musí mať osobný kontakt s človekom. Áno, môžem povzbudiť skrze internet tisíce ľudí. Však to tak robíme s Ukrajinou. Áno, povzbudzujeme na Ukrajine ľudí, pričom sme tu na Morave. Ale jedna podstatná vec. K tomu, aby som ho vyspovedal, aby som ho zaopatril, aby som mu podal sväté príjmanie. To znamená Krista samého s jeho telom a krvi v svätom príjmaní. No tak ja na to potrebujem osobný kontakt. A tu jednoducho cirkev totálne zlyhala. Prečo? Pretože stratila vieru. Za celú históriu cirkvi nie je známy ani jeden prípad nakazenia ľudí skrze to, že sa im rozdávalo sväté príjmanie. Ani jeden prípad. Pričom musíte brať, že východné cirkvi rozdávajú sväté príjmanie lyžičkou do úst. To znamená, ľudia naširoko roztvoria ústa, zaklonia hlavu a kňaz im dá, bez toho, aby sa dotkol ich úst alebo jazyka, im dá sväté príjmanie, to znamená telo a krv Kristovu, do ich úst. Prirodzene, keď sa jedná o deti, tak tie deti akože obližujú celú lyžičku a za celú históriu nie je známy ani jeden prípad. Prečo? Kristus je živý Boh a on dáva život tam, kde panuje smrť. A Kristova cirkev je povinná šíriť život a nie smrť. My súhlasíme s preventívnymi opatreniami, však ich aj tí, ako robil ten Karol Boromejský v Miláne. On prakticky robil epidemiológa, primátora, policajta, všetko, čo chcete v jednej osobe. No na prvom mieste bol biskupom, ktorý dbal o spásu ľudí. Tak ja bych, vážený
Páni biskupové, naprosto s vámi souhlasím v tomto bodě, co si tady povídáme. Já jsem přesvědčen o tom, že tento virus byl vyvinut jako biologická zbraň. Já jsem přesvědčen o tom, že byl rozšířen po světě úmyslně do toho Wuhanu a pak už se to rozjelo. A já jsem přesvědčen, stejně jako vy, že ty elity, ten nový světový řád, toho bude chtít využít a že nás testuje. S tím naprosto souhlasím. Naprosto souhlasím s vaším rozhořčením, že vám církev a úřady nedovolí dávat poslední pomazání, když ti lidé o tom volají. Já jsem čet mail od jednoho našeho posluchače, který pravda žil ve Spojených státech, nežije v Itálii, ale kde tam umírají taky už houfně lidi na koronavirus nebo na příznaky, který volal po knězi a oni ho tam k němu nepustili. To já považuji taky za sprostý. To samé, jako oni chtějí udělat, aby nás mohli ovládat, zrušit platbu hotově penězi. Proto oni vypustili ze Spojených států, to přišlo, že na dolarových bankovkách a vůbec na bankovkách se ten koronavirus drží až 3 neděle. Jo? Aby se platilo kartou. No protože pokud by se zrušili peníze, no tak už nás ovládají naprosto. Kdo nebude s nimi držet basu, no tak mu jedním klikem počítače odstřihnou ho od jeho vlastních peněz. Takže s tím já se vším s vámi souhlasím. Jenom se obávám, že ten koronavirus právě protože ji považuji za biologickou zbraň. Navíc, když čínští vědci zjistili, že u těch, kteří se vyléčili, takže pravděpodobně, ne určitě, ale pravděpodobně dojde ke ztrátě plodnosti. A to je ta zlatá miliarda. Takže s tím nejsme v rozporu. Ale každopádně ten koronavirus není žádná legrace. Je to velmi vážné. Já z toho mám osobně ve svých letech strach. Já to vidím tak, že genetické inženýrství bylo zneužito, že ta celá situace vznikla, protože si lidé mysleli, že jsou nad Boha a tohle, co se rozpoutalo, se vymklo z rukou, je to trest Boží. Já to tak vidím, že nikdy nebudou moci lidé být nad Boha a budou moci ovládat takovými možnostmi jako Bůh. Takže ještě jednu poznámku. Jeden náš posluchač, když jsem tyto názory svoje prezentoval, tak mi řekl, no přeci ty Američani by si nevytvořili nějaký takovýhle virus, když to napadlo i je. Tak to je nesmysl. Já povídám, teď to není pravda. Jestliže si pamatujete historii, nebo znáte historii, tak u města Ypres ve Francii za první světové války Němci vymysleli útok plynem, chlórem. Poslali to tam a vítr šel na francouzské zákopy a opravdu se otrávili všichni vojáci, kteří tam byli, protože na to nebyli připraveni. Tak to chtěli, když tam dali nové posádky Francouzi, tak to chtěli Němci opakovat. Ale co se stalo? Vítr se otočil, fouklo to na německé pozice a protože ani Němci na to nebyli připraveni, tak to zase pobilo ty vlastní Němce. Toto je přesně tento případ. Je i s tím koronavirem. Já jsem přesvědčen, že ten koronavirus byl uměle vytvořen, že to je svým způsobem bakteriologická válka. Byly sbírány vzorky, lidské vzorky pro určité rasy. Ano, to víme. Ano, to taky víme. A navíc, já tady jsem dostal od jedné naší posluchačky ze Švýcarska ofocený patentový list, kdy si Bill Gates nechal patentovat koronavirus COVID-19. Takže s tím jako nejsme v rozporu, ale zeptám se vás. Nelze požádat úřady, teď mám na mysli v těch nejhorších oblastech, aby
církev dostala výjimku, samozřejmě za všech dodržitelných bezpečnostních podmínek, stejných, jako mají lékaři, kteří s těma pacientama taky pracují, aby mohli kněží tu svoji, já bych řekl, nejdůležitější povinnost provozovat, pánové. Proč to církev neudělá toto? Tak tomu držíme, že to lze, protože jestliže lékař může pomáhat lidem, tak proč by nemohl kněz? No právě. A je to, že jak píše písmo, láska k Bohu ostydla. No a proto jako oni nemají tu lásku ke Kristu. No proto se bojí o sebe a proto se zavírají. Já bych ale k tomu, jo, samozřejmě, pěkně to říkáte s tou s těmi světovými elitami a s tím plánem 1 zlaté miliardy a tam jsou ty 4 takové body, které sledují tady tímto a to je prakticky globálně to je totalitní kontrola, totalitní stvoří totalitu. Ano. A to je první je, to je prakticky ta taková ta ideologická náboženská věc, to je snížení toho počtu a také útok na Kristovu církev. Nemyslím teďka na tu, co je zaregistrovaná před ministerstvem kultury, ale na ty, kteří žije Kristus, kteří jsou opravdu křesťané, Kristovu církev. Druhé, to je prakticky uchvatit politickou vládu skrze tady to, protože když člověk má strach, když ho tak to úplně zmanipulují a vystraší, tak se velmi lehko manipuluje. Druhá je samozřejmě finanční nebo ekonomická věc, kterou tím chtěl dosáhnout a nakonec taková prostě geopolitický kontrol nad lidmi. Ale já jsem chtěl povědět pozitivní věc, co to všechno přineslo Bůh. Bůh ze všeho najde prostě východisko a je chytřejší než ďábel a než ty jeho služebníci a i tomu Billu Gatesovi, tomu Rothschildům, Rockefellerům a jiným Sorosovi to obrátí všechno proti ním na hlavu, protože z Boha se vysmívat nedá. A tak vlastně existuje ten vírus, ale existuje, který způsobuje u někoho smrt. No ale existuje i věčná smrt. Každý v sobě v nás má vírus. To je ten hřích, jak říkal pěkně biskup Timotej, jak to říká Pán Ježíš. A ten vírus, který v sobě nosíme, je vlastně hřích a způsobuje věčnou smrt a to neudíkne. Co je pozitivní je, že vlastně lidé po celém světě najednou zjistili, že ejhle, lidé, smrtelní lidé, umírají. Lidé totiž vůbec nepočítali s tím a nepočítají, že by mohli umřít. A teďka proti jejich plánu vlastně najednou lidé si uvědomují, že jednou i tak musí umřít, že smrt je realita a že člověk bude umírat, ať chce nebo nechce. A potom bude věčné spasení anebo věčné zavržení. A je právě jedině Ježíš dává lék na ten vírus, kterým je hřích. A tím lékem je pokání, to znamená uvědomit si svůj hřích a vzývat jméno Ježíšova a prosit o odpuštění. Já bych chtěl ještě, než se možná k tomu vrátíme, povědět zajímavou věc. Na Ukrajině to z církvy je ještě horší, protože oni tam úplně se poddali. Vemte si, i patriarch Kiril v Rusku plně zradil a choval se jak ateista. I ten Ševčuk na Ukrajině s Gudzakem. A jedině tam je takový starý Filaret, patriarcha Filaret, tak on přímo do televize řekl, že mám na mysli především sňatky osob stejného pohlaví. Právě oni jsou příčinou koronaviru. Nazval homosexualitu zlem, za něž Bůh spálil ohněm Sodomu i Gomoru. A Filaret vidí příčinu tady toho, že Bůh dopustil toto, že Bůh neuchránil lidstvo před tými zvrhlíky ve světě, tady ty světové elity, neuchránil pro hříšnost lidí. A ukazuje na homosexualitu a pedofilii. A říkal, že rovněž řekl, že církev by neměla nebránit přistupovat v čase karantény ke svatému přijímání.
on jediný z celého světa prakticky, samozřejmě ještě ten náš arcibiskup Vigano stejně, tak mluví a my, tak, že ukazujeme, kde je příčina toho zla a že lék na to je pokání. Když lidé začnou dělat pokání, tak Bůh tu epidemii zastaví. On má tu moc. On je pánem nad životem a smrtí. Nejen každého člověka, ale každou víra. On řekne a stalo se. Řekne víru nebuď a nebude. Tak jak víme z Evangelia, proklel fikovník, on uschnul a bylo. Takže on, když řekne, aby vírus se zastavil, tak se zastaví. A proč ho dopouští? Pro hříchy lidí. A lidé si teď mohou uvědomit, že jsou smrtelní a budou stát před Božím soudem. A je zvláštní ta Ukrajina, tam dokonce tam ten prezident, o tom vím, chudák on je pod vlivem samozřejmě těch elit světových, tak ten už teďka dopředu vyhlásil a už přijali prakticky opatření jak zákon, že Velikonoce na Ukrajině jsou dokonce o týden později, jak u nás, 19.4., že Velikonoce nebudou, že dokonce řekl, policie bude hlídat před každým chrámem, aby tam náhodou někdo nevešel. A bude jenom online. Což je úplný výsměch, to je prakticky satanismus, protože za 2000 let nic takového nebylo. A církev si to nechali být. A to oni vidí, že celá církevní hierarchie, pravoslavná, katolická, protestantská, je plně servilní novému světovému pořádku. Což vidíme jak velký příklad u toho Bergoglia, který přímo pomáhá ten nový světový pořádek zavést. A on je hlavním viníkem také, protože on propaguje homosexualismus a on zavedl do církve po modloslužbu a klanění se pohanskému bohu Pačamámě. Takže tam vidíme ten kořen. A teďka s tím, jak dělat pokání. Jak dělat pokání, to je, možná by to Timotej, abych pořád nemluvil, abyste nebyli, jako to, když někdo pořád mluví, tak to je otravné, tak snad Timotej může říct lidem, co konkrétně udělat, protože před tím vírem, víte, umírají opravdu starší lidé, mladší to nějak přežívají. Jestli to bude mít následky, spíš jsem četl, že oni chcou potom dát vakcinace a ty vakcíny budou mít za následek ztrátu imunity a neplodnost. No a jak to? Protože ale je tu smrt věčná a před tím vírem je třeba se zachránit. A tak biskup Timotej vám teďka poví, jak. Víte, jako prednedávnom se mi stalo, že ma vyzvali, aby som zavolal do jednej rodiny, kde jedna pani, dosť mladá, bola vo veľmi ťažkom zdravotnom stave. Jej telo bolo preniknuté vlastne rakovinou a poprosili ma, aby som ju povzbudil. A už k nej sa blížil, ako bol na ceste, ako aj jeden z našich biskupov, ale tá rodina mala pochybnosti, že či ona vydrží, ako kým príde ten biskup, pretože vzdialenosť, ktorú musel prekonať, bola dosť veľká. A tak ja som skutočne sa s ňou rozprával po telefóne a urobil som jednu vec. Ja som si s ňou prešiel 10 Božích prikázaní a ukázal som na každé jedné z nich. Kto nevie, aké sú tie 10 Božích prikázaní, tak si ich veľmi ľahko môže nájsť na internete. Mám na mysli Božie prikázania, 10 Božích prikázaní. A môže si ich prejsť. A jedno je ale také veľmi podstatné, a to hneď prvé prikázanie. Miluj Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a zo všetkých svojich síl. A nebudeš sa kláňať iným Bohom a nebudeš im slúžiť. A tu je s tým súvisiace jedno dôležité slovo z Evanjelia svätého Jána, 3. kapitola, 16. verš. Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale mal život večný. Ako už povedal biskup Metodej, skutočne smrteľní ľudia sa dozvedeli pravdu z médií, že im hrozí, že zomrú. Z informácií z Talianska sa dozvedáme, že sme v rizikovej skupine
a že nás může koronavírus zastihnout a že můžeme mít ťažký priebeh choroby a můžeme zomrieť. Ale my jsme smrtelní ľudia. A teraz to, čo som bol zdesený, čo sa deje v Nemecku, s čím nemal ale ten lekár nic spoločné, je vyjadrenie pani Merkelovej. 60-70% populácie sa musí nakaziť, jednoducho veľká časť vymrie, akože v miliónoch a tak ďalej, hore dole, chladnokrvne, bez mihnutia brvy, akože spokojne, ako keby sa nič nedialo. Iné televízne médium tam uviedlo film krátky, kde doslova ďakujú za koronavírus, pretože zabije tú generáciu nad 65 rokov, ktorí takzvané sú zodpovední za to, aké krivdy sa napáchali voči Matke Zemi. To znamená, voči pača máme. A teraz tu vidieť tento desivý cynizmus na jednej strane satanský Merkelovej a týchto globalistov a týchto klimatológov a neviem koho, všetkého jedno s druhým. Na druhej strane tu vidíme jednoducho Bergolia s jeho pačamámou, to znamená matičkou zemou takzvanou, a bohyňou plodnosti a bohyňou neviem čoho všetkého, ktorá stojí ale za tým, aby sa jej prinášali ľudské obete. Že toto tu je tiež istá forma satanizmu, ktorá sa prevádza a globálne meria. Ale ja sa vrátim k tomu prikázaniu, k prikázaniam a k príprave na smrť. Keď si človek uvedomí, že ale Boh ma tak miloval, že dal svojho jednorodeného syna, Ježiša Krista. Ale ja, ak v neho verím, nezahyniem, ale bude mať život večný. Pretože kto verí v Ježiša, bude žiť, i keď fyzicky zomrie. Áno, my fyzicky zomrieme. Ty zomrieš, ja zomriem. A ja sa toho vôbec nebojím. Bojím sa len jedného, len aby som skutočne v tom okamihu, keď budem zomrieť, bol úplne zmierený s Bohom. Jediné, čo ma trápi, nič iné. Nič iné ma netrápi. A keď to príde, tak to ma už vonkoncu netrápi. Nechcem tu na tejto zemi byť ani o sekundu dlhšie. Že jednoducho, pretože chcem byť so svojím Bohom. Boh každému človeku na nebesiach pripravil miesto. Každému jednému človeku. Boh dáva v priebehu ľudského života každému jednému človeku možnosť, aby ho mohol spoznať. To znamená, každý senior v Českej republike má možnosť spoznať Boha. Áno, bol čas, keď sa tzv. Táto civilizácia tvárila ako všemohúca a vševedúca. Ten čas skončil. Zrazu vidíme, aký sme zraniteľní. A zrazu, keď je človek nechránený, vystavený riziku smrti, začína sa zamýšľať nad životom. A tu by si mal vyriešiť základnú a podstatnú otázku. Vzťah k Bohu. Boh buď je, alebo nie je. A ja vám vyznávam, On je. On vás miluje a pripravil vám miesto neby skrze svojho milovaného Ježíša Krista. A keď človek si prejde 10 Božích prikázaní a uvidí, v ktorom z nich sa prehrešil voči Bohu a ľuďom, a v tom okamihu si vzbudí úprimnú ľútosť a povie: Pane, zmiluj sa. Ja som zhrešil proti tebe, ale i proti ľuďom. Keď z hĺbky srdca odpustí svojim nepriateľom, pretože túži potom, aby jemu bolo odpustené Bohom. Keď urobí jednu podstatnú vec, krok k Bohu a povie: Pane Ježišu, ja ti verím, že ty si priniesol zástupnú obetu za moje hriechy na kríži a tým spôsobom si zrušil dlžobný úpis mojich hriechov. Ja ti verím. Keď takto úprimne vykonám pokánie, to znamená, nazviem svoj hriech hriechom a nazvem Boha Bohom a spasiteľnú obetu Ježiša Krista spasiteľnou obetou za moje hriechy a sa s ním zjednotím, v tom prípade môžem byť presne ako ten zločinec na kríži, ktorý nie za 5 minút 12, za 2 sekundy 12 povedal: Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. On vyznal, že Ježiš je Bohom, on vyznal, že trpí spravodlivo na kríži za svoje hriechy. I my na zemi trpíme spravodlivo za svoje hriechy, pretože tých hriechov tu na zemi je strašne veľa. A teraz, ale keď poviem: Pane, zmiluj sa, spomeň si na mňa, príjmi ma, Boh ma príjme a odpustí mi moje hriechy. A keby som v takom stave zomrel, to znamená, keby som Bohu vyznal svoje hriechy, keby som Boha vyznal skutočne, že je Bohom, keď vyznám to, že Ježiš zomrel za mňa za moje hriechy na kríži a zmieril ma tak so svojim Otcom, budem spasený.
skrze věru a skrze pokání. A toto by dnes mal urobiť každý jeden senior v České republice. Áno, ste v rizikovej skupine. My sme nikdy nespochybnili existenciu koronavírusu. Tvrdíme, že sa vyvoláva väčšia panika ohľadom toho koronavírusu, ako je potrebná. A robí sa to z globálnych cieľov pre politické, ekonomické, ideologické a náboženské ciele. S tým, aby sa vytvorila svetovláda. Ale na druhej strane my vnímame, ale tu sú ľudia, ktorí reálne zomierajú, a oni potrebujú počuť slovo Božie. To chce dnes Boh. Tak, pane biskupe, krásná slova před přestávkou, aby si mohli posluchači na ně zamyslet, zatímco jim do uší bude znít nádherné písně vašich řádových sester. A ve 14:09 budeme zase pokračovat. Ano? Ano. Takže se těšíme a za 4 hodinky se uslyšíme.
Vážení posluchači, jsme tady zpátky. Požehnaný dobrý večer ještě jednou, vážení pánové biskupové a i Vladimíre. Já jsem chtěla se jenom vyjádřit velmi rychle k té situaci, která tady je, abych řekla něco pozitivního, protože i když je to těžká doba, tak já doufám, že dojde k tomu, že se zrno vyčistí od plev a že lidé změní svůj žebříček hodnot. A v mnoha případech to vidíme, kdy naprosto nezištně si lidé pomáhají. A to mě naplňuje nadějí, že tu lásku, kterou pocítili lidé k sobě, že na ní se dá vybudovat, že tady národ pochopil, že je velice důležité být pospolu, cítit se, být hrdý na svůj národ, navazovat na své předky a věřit tomu, že všechno dopadne dobře. My můžeme se obávat,
Ale nesmíme mít strach a já ten strach nemám, já ho necítím. Já doufám, že všechno dopadne dobře, že budeme ohleduplní, ale nikdy už nebude nic tak, jak bývalo. Tak já vás taky ještě jednou, páni biskupy, vítám, přeji dobrý večer a jsme tady zpátky. Já bych hned přešel k dotazům našich posluchačů, jestli dovolíte, slyšíme se? Ano, počujeme se. Ano. Tak to jsem rád. Takže já se podívám na první dotaz, který přišel a to je tady. Dobrý večer. Neberte prosím názor a náhled na věc biskupům. To, že v Itálii to mohl být jiný vír, který pomalu mutuje a u nás už je jiný, může být pravda. Média dosud stále a ve všem lhala a mlžela. Proč by najednou byla s námi? O SPD a jejich návrzích mlčí. A nemíchají náhodou koronavirus s COVID-19? Děkuji za vaše názory, Luboš z Pardubic. Tak já než dám slovo pánu biskupu, tak jenom chci říct, že v žádném případě nikdy nikomu názor neberu. To určitě ne. Ne, ne, ne. Páni biskupové, pane Luboši z Pardubic, jsou naši přátelé, velice si jich vážíme, ale protože jsme lidé, nejsme počítači, tak máme na určitý pohled různé názory a to je přece v pořádku. A o tom také tady mluvíme. Přesně tak. Tak pánové, co byste k tomu mohli říct, k tomuto dotazu? Nebo spíš konstatování? Tak právě, že tady tato věc toho úvodu, toho všeho, to je takové, my jsme, tu nejsme profesionálové. Tu jako se klidně můžeme mýlit, my jsme jenom mluvili hlediska toho, jak jsme přesvědčeni, jak vidíme od takových hodnověrných zdrojů, jak známe svět a situaci. A my jsme spíš odborníci tady na tu věc spásy lidských duší, ale zase vidíme, tak jak i vy, že vidíme, že jasně tady toto je prostě plán, jak totalitně kontrolovat lidi. Ano, no a, ano. A to je, a teď záleží na každém státu, každém tom poslanci a prezidentu a ministru a premiéru, nakolik vás, aby kam až oni zajdou prostě v tom porušování třeba lidských práv po svázání lidí, že jim vezmou nakonec i právo věřit v Krista. Takže to je takový náš pohled a tu vidíme, že se pomalenku, jak by blíží to naplnění apokalypsy, to knihy Zjevení, kde o takových podobných věcech se výrazně píše a my víme, že to skončí tím, že budou dávat čipy na ruku pravou anebo na čelo a kdo si je nechá dát, tak prostě už nebude schopen se obrátit, bude plně spoután tímto systémem. A kdo nebude mít ten čip, ten znak, tak nebude moct nic kupovat ani prodávat. Ale Bůh říká, že se o něho postará, takže nakonec. A říká také Bůh o trestech, které přijdou za to všechno zlo na svět, ale ty, kteří budou patřit Bohu, trestání nebudou. To jsou fakta, to nemůže popřít nikdo, kdo jenom trochu zná písmo svaté a křesťanství. Tak se ní chceš něco dodat? Ne, já s tím souhlasím. Já taky. Takže já vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Já neslyším. Hovor ukončen. Tak někdo nevydržel, tak já půjdu na další SMSku. Tak, dobrý večer. Vážím si pánu biskupů. Poslouchám pravidelně. Jsem věřící, ale dnes místy hovoří scestně. Je to ignorace situace, která prostě už je a teď není podstatné, jak vznikla. Takže já teď vám znova ten telefon, snad se nám už podaří, abychom se spojili. Tak, dobrý večer, už mě slyšíte? Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravu vás, pane Kapale a vaši paní. Dobrý paní večer. A dobrý večer, a já právě dávám
bych chtěla Timoteju a Metoději říct teďkom zprávu. Prosím vás, buďte tak moc hodní. A teď ty lidé, co všechny umřeli a neměli to pomazání, já jsem vás pochopila. Pomodlete se potom za všechny a dejte jim to pomazání teďkom, teď jak budete mluvit, tak se za ně pomodlete a vyhraje se nad tím satanem a nad tím, já, mě bylo úplně tak smutno až k pláči, že opravdu a náš otec, náš Bůh a Ježíš je silnější a mocnější a on ví, že ty lidé byli ošizeni, okradeni tady těma iluminátoma a těma ďáblama, že byli okradeni o to pomazání. Tak prosím vás, pomodlete se za všechny, ať se nad ním vyhraje. Pomodlete se za ty mrtvé, co odešli, co to pomazání chtěli. Tak jim to dopřejme a tak jim to řekněte, o to vás moc prosím. A my s váma se budeme taky tady modlit i já, aby to prostě vyhrálo se nad tím ďáblem. A vím taky, jak to říká paní Zikmundová, pan Kapal, je to uměle udělané, udělané tím v Americe a v Kanadě a potom to přenesl Němec do Číny, aby se to rozneslo a ty lidi chudáci přišli o to, tohle, aby ten iluminát vyhrál. Je to odporné, hnusné a náš Bůh je silnější, mocnější a vyhrál nad jejím zlem a podvodem. Takže prostě on je taky zachrání a cítí, že byli podvedeni, co chtěli, to měli. On je prostě k sobě si vezme. Tak vám prosím, Irena, ano, zatím dobrou noc. Děkujeme moc, Irenko. Pánové biskupové, je to na vás. Tak my se určitě pomodlíme, když budeme dávat požehnání, tak vzpomeneme i tyto lidi. Ano. Samozřejmě to. Ano. A děkujeme. Takže to můžete počkat na ten konec a biskup Timotej chtěl povědět. Já jsem chtěl to, že v Taliansku vlastně máme jedného známého, on má už je zostárnutý pán, je v domácnosti, sa volá Giulio a nedávno jsem se s ním rozprával. A v prakticky len v telefonnom rozhovore jsem ho připravoval na smrť. A vlastně připravoval jsem ho na stretnutie s Kristom. A bylo to něco pre mě neuvěřitelně silné a krásné. Áno, vďaka za ten telefon, vďaka za tie vymoženosti online jedno s druhým, lenže v konkrétnych situáciách to nedokáže nahradiť v plnej miere to, čo kňaz má robiť. No vďaka Bohu i za to, čo som mohol urobiť, alebo bolo možné v tom okamihu urobiť. A teraz ale ja by som chcel ukázať na jedno svedectvo z Talianska. My nepopierame krízovú situáciu, či tam je v zdravotníctve, so zomierajúcimi ľuďmi v Taliansku. Ukazujeme na ten iný globálny svet, ktorý robí to, čo robí s týmto koronavírusom COVID-19 a jedno s druhým. Ale zájdem k jednému svedectvu, ktoré mi poslali známi a ktorý je tak výrečný a súvisí s tým, čo hovorila tá pani. Je to svedectvo jedného lekára z Lombardie. Nikdy mi nenapadlo ani v najtemnejšom nočnej more, že niekedy budem vidieť a prežívať to, čo sa tu deje v našej nemocnici už 3 týždne. Táto hrôza sa veľmi šíri a je čoraz viac nezastaviteľná. Na začiatku ich prišlo len niekoľko, potom po stovkách a teraz nie sme lekári, ale triediči. Musíme sa rozhodnúť, kto má žiť, kto má ísť domov zomrieť. Hoci títo ľudia poctivo platili talianské dane. 2 týždne dozadu som ja a moji kolegovia boli zarytí ateisti. Toto bolo normálne, veď sme verili vo vedu, tak sme sa to učili. A veda vylúčuje Božiu prítomnosť. Vždy som sa vysmieval rodičom, lebo chodili do kostola. Je tomu 9 dní, čo k nám prišiel 75-ročný pastor s vážnymi dýchacími problémami. Mal Bibliu a z tej čítal zomierajúcim, držiac ich za ruku. My sme už boli psychicky a fyzicky vyčerpaní a bez nádeje a keď sme mali trochu času, sadli sme si a počúvali ho. Teraz musíme priznať, ako ľudia sme dosiahli svoje limity. Viac nemôžeme urobiť. Denne zomiera čoraz viacej ľudí. Sme vyčerpaní, 2 z našich kolegov sú mŕtvi a ostatní sotva stoja na nohách. Uvedomili sme si, že vedomosti človeka sú konečné a potrebujeme Boha. Začali sme sa modliť, vždy, keď sme mali pár minút. Neuveriteľné,
Ale ako zarytí ateisti sme prišli k tomu, že sme znašli pokoj u Boha. Jeho prosíme, aby nám pomohol vytrvať v ošetrovaní pacientov. 75-ročný pastor včera zomrel. Ako nikdy doteraz, hoci sme za posledné 3 týždne mali 120 mŕtvych, sme boli všetci zničení. Pokiaľ bol starý pastor s nami, podarilo sa mu priniesť taký pokoj, aký sme ani nedúfali, že nájdeme. Pastor odišiel k Pánovi a onedlho ho budeme nasledovať. 6 dní som nebol doma. Neviem, kedy som jedol naposledy. A uvedomil som si, aký som bol neužitočný na tejto zemi. Chcel by som pomáhať ostatným až do môjho posledného dýchu. Som šťastný, že som prišiel k Bohu, keď som obklopený utrpením a smrťou svojich blížnych. Je to vlastne lekár Julian Urbano, 38-ročný z Lombardie. A toto svedectvo hovorí za všetko. Tento svet potrebuje Boha. Tento svet potrebuje počuť Božie slovo. Tento svet sa potrebuje zmieriť s Bohom. Seniori, ktorí sú v tej rizikovej skupine a ktorí zomierajú, oni potrebujú počuť slova živého Boha. No je to strašne smutné. Ale děkuji za to, že jste přečetl tady to svědectví, já ho znám. A také mě to velice dojímalo, když jsem to četla, protože to je právě o tom žebříčku hodnot, který všichni musíme přehodnotit a skutečně najít v sobě tu lásku k Bohu i k lidem. A bude s tou láskou nám mnohem a mnohem líp a budeme mít ten život naplněný. Tak já nevím, jestli Vladimír... Ne, já jsem to poslouchal, protože jsem to neznal, tak jsem to poslouchal a bylo to vypovídající. Bylo to vypovídající. Já bych jenom dodal teď tu konec ty SMSky. Tady nás posluchač žádá vás, jestli byste nemohli pohovořit o možnostech spásy, například prostřednictvím laického křtu, náhradních možnostech při nedostupnosti kněze a podobné. Církev má řešení pro takové situace. Zmiňte některé. Myslíte, že Ježíš někoho odmítne, protože není vyspovídán nebo pomazán? Ptá se Jirka z Pardubic. A podotýká, že je věřící. Tak samozřejmě, to je dobrá otázka. A je třeba na ně odpovědět, protože mnoho lidí umírá bez kněze, i když nejsou žádné obmezení na vojně, autokatastrofy, je v nemocnici. A právě Kristus nebo Kristova církev učí, že podstatnou je vnitřní lítost a spojení s Kristem. A proto každý, kdo se obrátí na Krista, tak dostává odpuštění, i když tam nebyl kněz, který by ho rozřešil, anebo dal mu pomazání. Jistě, pokud tam ten kněz je a dá mu pomazání, tak jak by daleko více, jak by pomáhat tomu člověku se otevřít Bohu. Ale i bez toho člověk plně se může skrze Krista spasit a Pán Ježíš nikoho neodmítne. A já vám teďka a ještě jednou zopakuji tu základní věc, tady v této, která je vlastně nám jako vlastní. Boj s tím koronavirem, to je boj se smrti. Je ale třeba vědět, že i když nás koronavirus mine, smrt mě ani tebe nakonec stejně nemine. Fyzická smrt ale není největším zlem. Největším zlem pro člověka je druhá smrt, věčné zavržení. Záchrana před ní je jenom v Ježíši Kristu. Jak dobře teďka o tom mluvil náš posluchač. On řekl, kdo věří ve mě, i kdyby umřel, bude žít. To je Evangelium Jana 11.25 například. Jaký je tedy lék proti věčné smrti? Je to dokonalá lítost. A jak ji vzbudit? A teď ať všichni dávají pozor, protože to je návod, co udělat, když člověk umírá a chce se smířit s Bohem, i když nemá vedle sebe kněze nebo pastora nebo jiného člověka. Je třeba si před sebou i před Bohem přiznat své hřích. To, čím je smrtelný vírus pro tělo,
tím je hřích pro duši. Pán Ježíš vzal na sebe tvé hříchy a na kříži za ně zaplatil. Uvěř v něho a s vírou vzývej jeho jméno, Ježíš. V něm je tvá spása. Písmo říká, písmo svaté. Kdo by vzýval jméno páně, bude spasen. To je Římanům 10.9. Představ si Kristův kříž. Představ si Kristův kříž. Na něm visí si ho Ježíše. Rány v rukou, v nohou i v srdci a s vírou prones. Ježíši, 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 smiluj se nade mnou hříš. A to pětkrát, do pěti rán. On měl pět ran. Na noze jednu, druhou, v rukách a v srdci. Ježíši, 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 smiluj se nade mnou hříšný. V duchu vnímej, jak z každé rány, když opakuješ kající prosbu, vychází světelný paprsek Božího odpuštění a proniká do tvého nitra. A nakonec udělej třikrát s vírou znamení svatého kříže. Ježíš je tím lékem na věčnost. Takže to je odpověď tomu našemu posluchači. Ano, děkujeme. Tak já další otázka. Já to přečtu česky, je to ze Slovenska. Dobrý den, co říkáte na to, že na Slovensku byl přijatý zákon na sledování lidí v souvislosti s přijatými ochrannými opatřeními? Posluchač ze Slovenska. Ale to je i tady u nás, že oni nás přes právě při platební karty sledují pohyb, a o tom dokonce hovořili i ve vládě pan doktor Primula, teď šéf krizového štábu, o tom hovořil, že to bude takzvaná chytrá karanténa, kdy budou sledovat přes telefony, přes karty, jak se kde vybírá, pohyby lidí. A taky přes aplikaci mapy.cz. CZ, ano. Kam se lidi ale musí přihlásit dobrovolně, aby ano, mohli být ano. Sledováni. Já nevím, kdo by to udělal. Tak pánové, co říkáte na tu otázku našeho posluchače ze Slovenska? Tak, já si myslím, že z části jsme už na to odpovedali v průběhu této relácie a jsme ukazovali na to, že v podstatě, že tato otázka koronavirusu COVID-19 se používá jako prikrývací manéver na postupné zavádzání totálné kontroly nad člověkem. Prirodzene, akože keď si to tak logicky poskladám, tak je to úplne perfektné, že človek môže vlastne, alebo štát môže zistiť, keď zistí jedného človeka, ktorý je nakazený, tak si to môže vygenerovať spätne, kde sa pohyboval ten človek, ktorí ľudia s ním prišli do styku, kto eventuálne môže byť nakazený, kto eventuálne už môže byť nosičom toho vírusu, môžu kontaktovať tých ľudí, pomôcť im v liečení a tak ďalej. No to znamená, ono to má pozitívnu stránku, keď sa tam to pozrite z jednej strany. Že jednoducho to áno, pretože totalita sa nedá zaviesť obzvlášť v dnešnej takzvanej demokratickej spoločnosti, sa musím skutočne zasmiať, nedá sa zaviesť radikálnym rezom. Hoci už dneska vidíme, že sa dá. Že jednoducho prišiel koronavírus, sa urobili skutočne opatrenia, ktoré majú podobu, ja neviem, cvičení civilnej obrany alebo dokonca vojenské cvičenia pre prípad vypuknutia neviem akého zamorenia alebo podobných vecí. To znamená, áno, sme svedkami toho, ako sa postupne zavádzajú metódy totálnej kontroly človeka. To, čo sme už spomínali. To znamená, bude sa kontrolovať tým, že bude bezhotovostný styk, čo robí, kde človek robí, ako robí. Bude sa kontrolovať jeho pohyb. A to je už len otázka času, kedy sa budú kontrolovať totálnym spôsobom všetky jeho myšlienky. Na dnešný deň už máte totálnu kontrolu sociálnych médií. Už tam máte cenzúry, ale toto je len jedna stránka. To vlastne máte celý tým ľudí, ktorý zbiera vlastne informácie o ľuďoch, a to sú prevažne vlastne tajné služby, ktoré vlastne vytvárajú skupiny ľudí a už ich triedia podľa toho, aké majú presvedčenie, čo si vzájomne preposielajú jedno s druhým. To znamená, v globálnom cerku sme svedkami v priamom prenose zavádzania totálnej kontroly nad človekom.
Já bych ještě chtěla říct takovou věc, že tady samozřejmě médiím, novinám podobně věřit nemůžeme, tak jak jste zmiňovali. My jsme se to teda naučili už za doby totality, kdy jsme věděli, že musíme číst mezi řádky, a to jsme se docela naučili, takže i takové to kritické myšlení, které máme, a takže nevěříme tomu, co vidíme napsáno, ale vždycky si prostě musíme na základě informací udělat svůj úsudek. A v té souvislosti s koronavirem vůbec neslyšíme, jak třeba to vypadá v těch různých no-go zónách, o tom se vůbec nemluví, anebo jakým způsobem se to třeba dotýká nějakých omezení třeba u muslimů. O tom teď vlastně se vůbec nic nedozvíme, o tom se vůbec nepíše. O tom, že se dostala tady ta nemoc vlastně do těch různých detenčních zařízení a tito lidé tedy vůbec nerespektují nějaká nařízení, a tak jak vlastně my tady na nás se hrne různá omezení a podobně, tak já vůbec neslyším právě nějaké informace o této entitě, která je v současné době v Evropě. Já myslím, že máte velmi pravdu, a asi těžko někdo si dovolí omezit muslimy v jejich náboženských obřadech. To si nedovolí nikdo na světě. A možná i možná jim to zakážou, ale každopádně nebudou prověřovat, jak katolíky a jiné křesťany. A potom samozřejmě je tu během tady toho té katastrofy takzvané, no, to povíme, tak lidé se na ní koncentrují, jsou úplně v strachu a oni prakticky mění geopolitický svět, což se dovíme až později, co vlastně o co šlo. Vidíme tu problém Řecka, Turecka, no, co tam teďka oni dělají, že vlastně, no, to jsou, ale znovu tu záleží na tom, co jsme říkali, že je to velmi jako pesimisticky negativní, jak ze stránky té nemoci, tak ze stránky té takové té geopolitiky a totálního kontrolu a svobody člověka. Ale pokud lidé budou dělat pokání, tak Bůh tady toto obrátí proti těm světovým elitám. A jim se prostě ten plán nepovede. To záleží na nás lidech. Já bych tady dodal ještě jednu věc, velice důležitou, vy jste se o tom, pane biskupe, Metoděj zmínil, že v rámci té hysterie v tisku, protože opravdu já jsem koukal o přestávce na těch mainstreamových, tam jsou online zpravodajství, co se týče koronaviru, tak se vůbec v tom mainstreamu nehovoří o té tragédii, která v souvislosti nebo v součinnosti s tím koronavirem, která se děje v Řecku, kde v podstatě vypukla válka mezi Tureckem a jeho armádou Islámského státu, tedy muslimskými migranty a ženskými obránci, tedy dvou států členství v NATO. A teď se o tom nehovoří. Já jsem slyšel kdysi režisera Marholda, který prohlásil, že naši vojáci stateční bojují v Afghánistánu za Prahu. Byla to lež. Že naše hranice byla je to lež. Afghánistánu. Protože tam bojovali za zájmy Spojených států a za jejich obchod s hašišem a opiem. Kdo bojuje za Prahu? Jsou teď řečtí pohraničníci a řečtí vojáci, kteří jsou podobně jako maďarští, hrází proti 3 až 4 milionům muslimů, kteří by se nejraději nahrnuli do Evropy a totálně ji zničili. Koronavirus, nekoronavirus. A o tom se v současné době vůbec nemluví. Takže těmto globalistům, kteří chtějí zničit Evropu, zničit evropskou bílou rasu a nahradit ji těmito migranty, jak z Arábie, tak z Afriky, tak se koronavirus strašlivě hodil.
že člověk vidí, jako to je přesně načasované a že to šlape do jisté míry v úvodzovkách jako švajčerské hodinky, jako že to už prežením totálně, ale že toto jsou koordinované kroky jedný s druhými, kde skutečně dochází k velkým a těžkým zmenám v oblasti politiky, geopolitiky, ekonomiky, náboženstva a tak dále. A čo se týká těch balkánských štátov, je evidentné, že vlastně ta Severoatlantická aliancia vlastně podporuje islamizáciu celého ano. toho regionu. Čo bylo vidět aj na příkladě Kosova, kde nedávno mali vlastně 24. marca, připomínali 21 rokov v podstatě od toho, ako došlo k bombardování vlastně Srbska a Černé hory. A teraz vidíme, že toto jsou konkrétné cíle. A vždycky se používají různé prikrývacie manévre, alebo používají se zástupné problémy na to, aby se ľuďom zakryli oči, keď se riešia jiné a o mnoho dôležitejšie veci. Přesně tak, ano. Pričom nespochybňujem tragédiu toho, že zosmírají ľudia na koronavírus. To akože myslím, že každému z nás je jasné. Protože my prví, ako nám ide o spásu týchto ľudí. Ale na druhej strane vnímame aj to, čo je ďalej. Pretože nevníma to, čo je ďalej, no hrozíme, že sa potom staneme obeťou toho, čo sme sa nikdy nechceli. No to je to pokrytectví, o ktorom som hovoril. Áno. Tak jdeme tady na další dotaz a ten je přímo na vás, pánové. Boží požehnání vám všem. Prosím, konají se bohoslužby v omezeném počtu u Olomouce? Mohu poprosit webové stránky? V naší farnosti se nekoná nic, je nám to moc líto. Rádi bychom v počtu dvou osob přijeli za vámi. Všichni jste úžasní, díky za to Iva z Moravy. A ještě má dotaz. Je lépe brát svaté přijímání na ruku nebo vůbec? Děkuji i vás, Moravy. Tak, pánové. Dívejte, co se týká té účastky na mši, tak nejlépe zavoláte do rádia, oni vám dají kontakt na nás, spojíte se s námi a domluvíme se. A co se týká toho přijímání na ruku, tak to je, dívejte, Pán Ježíš nemůže přenášet zlo. Pokud v to nevěříš, že je to Pán Ježíš, tak ho vůbec nepřijmej. A pokud víš, že to je Pán Ježíš, že je to Bůh, který stvořil nebe i zem, který přináší spásu a jenom dobro, tak se nemůžeš bát, že skrze něho dostaneš smrtelnou nemoc. To se vlastně bojí jak František, tak Kiril, tak jiní. No a jim dokazují, že jsou prakticky ateisté. Já bych jenom poprosil pro všechny posluchače, protože já to taky nevím, co to je přijímání svaté na ruku? Já to nevím. Sveté přijímání, jako v západné církvi, rozdává kňaz ano, a to... svetú hostiu, to znamená už Kristovo tělo, hostiu, kladie svojou rukou priamo do úst veriaceho. Ano, to je známe. To je sveté přijímání. Do rúk, to znamená, že ľudí položí im to do rúk a ľudia si to sami z rúk dávajú do úst. Aha. A toto je jedna zo základných foriem, akým doslova zosvedčiť cirkev a zneustiť Kristovo telo. To znamená, to je celý mechanizmus liberálnych metód, ktoré sa už od druhého vatikánskeho koncilu používajú na to, aby cirkev bola totálne odsvedčená, stala sa modernou, súčasnou, neviem, in, alebo ako by sme ju nazvali, to je úplne jedno. A práve na to sa tá poslucháčka pýtala. Ja by som len jednu vec chcel ešte na to podotknúť, že tieto svetové elity sa boja jedného, alebo báli jedného, že ešte tie zvyšky zdravej cirkvi by zareagovali a bojovali by za to, aby kňazi mohli slúžiť verne ľuďom a priviesť ich k pokáňu, tým pádom ich spáse. Totiž to, keď ľudí privediete k pokáňu a k viere v Boha, to hlboko mení ich myslenie. Oni zrazu začínajú mať hlboký zmysel pre pravdu, ale aj v tých bežných záležitostiach. Zrazu by sa im otvorili na mnohé veci oči a
oni by boli najväčšou prekážkou realizovaniu nového svetového poriadku a jedného svetového náboženstva. A práve preto vidíme, aká je ťažká satánska zrada týchto zbabelcov, jednoducho v kňazských a biskupských sutanách, ktorí jednoducho schýlili svoje hlavy. A ja sa pýtam, ale pred kým? Pred Kristom určite nie. Pane biskupe, ešte tady, jak se ptala paní Iva z Moravy, je teda lepší takovéto svaté přijímání na ruku nebrat? Prirodzene nie, že príjmať normálne do úst, ako, tak ako to vždycky v cirkvi bolo. Áno, vždycky to tam. Ja bych tomu dodal ešte, že samozrejme to přijímání z rukou kněze, z té struktúry apostatické, pokud ten kněz má jednotu s Františkem, pokud má s ním jednotu, tak slouží neplatně, protože není křesťan. On věří prostě v pohanství, nesmysl, nějakou církev New Age. A pokud teda nemá s ním jednotu, ale ze strachu, je v té struktuře a bojí se třeba, že by ho vyhodili a neměl jak peníze na živobytí a podobně, že by zůstal sám. A teda vnitřně je v jednotě s božími zákony a navenek prakticky klame lidi, že říká, že je jakoby v jednotě, tak je tam to přijímání velmi pochybné. A proto bych raději, jako v této chvíli bohužel je to už jedno, jestli je ta jeho služba zakázaná nebo ne, protože to de facto vychází na to samé. A vinou jsou tím sami kněží, že ztratili míru. Chceš něco sonit? Tak já přečtu další otázku. Chcem se spýtať, proč riešíte pomazejania kňazov zo struktúry, keď neuznávate ich svatosti ani v nebezpečenstve smrti? Aspoň tak hovoríte vo svojich videách. Veď aj tak by to bolo neplatné. A prečo je satanizmus vysielanie svatých omší veľkonočného trojdňa cez internet? A po tretie, bolo to požehnanie alebo preklatie, keď nad Slovenskom kňaz Brodek Eucharistiou v lietadle požehnával národ cez celé Slovensko? Ďakujem, Ladislav z Košic. No, už jsme na to o tom vlastně mluvili, že ano, ano, ano. Kněz je jakby v té struktuře, ale tu vnitřní jednotu s herezemi nemá, tak eventuálně je možné mluvit o těchto svátostech, zvlášť v hodině smrti. Ale jedna tím otázka. Pokud on má jednotu s Bergoliem, tak ty svatosti jsou opravdu neplatné. No a co se týká toho Patra Brodka, tak my ho známe a předpokládáme, že on v jednotě s Bergoliem není. Možná navenek to dává najevo, ale snad není, tak jak jsme ho znali dříve. Pokud je, tak nám je to líto a potom to požehnání je neplatné, samozřejmě, protože žehnat a mít úctu pačamámě, no tak to. A satanismus není mše svata online. Já jsem mluvil o tom, že satanismus je, že už přímo, už teď, ještě neví, jaký bude průběh té nemoci. A na Ukrajině ta nemoc je daleko méně rozšířená, ale už teď napřed ohlašují, že žáden velik den, to znamená Velikonoce, nebudou a budou policajti hlídat, aby lidé nechodili do kostela. Což je, toto já říkám, že to je potom umyslné, že to není, že by stát hledal dobrou vůli a chtěl se domluvit s těmi církvemi. My víme, že to je nejpodstatnější svátek křesťanský, tak to nějak vyřešíme třeba na velkém prostranství, aby lidé byli od sebe nebo budou třeba 10 liturgií, já nevím, dá se, jak jsem říkal, láska je vynalézavá a obětavá. A dá se najít řešení i těchto takových krizových situací. A tam stát přímo nechce povědět. A kněži a ty hierarchové tež nechtějí prosit stát, aby něco takového udělali. Já věřím, že tu v Česku ty hierarchové budou aspoň natolik schopni, že si vymohou u vlády, aby nějakým způsobem ty Velikonoce mohly reálně sloužit, nejenom potom po videu, ale i tak. Protože jde o princip. Oni totiž
si myslí, že patří Kristu. I když znovu říkám, že on si to jenom myslí většina. Kteří jsou v jednotě s Bergoliem, tak nepatří Kristu. A kteří nejsou v jednotě s Bergoliem a jsou jenom v té struktuře kvůli určitým věcem, tak tam to je otázka, ale pokud mají tu dobrou vůli, tak já věřím, že Bůh to přijme. Dobře, děkujeme. Máme tady další otázku. Dobrý večer všem. Jen k tomu sledování telefonem. Volala jsem dnes na mého mobilního operátora O2, jak je to s tím šmírováním a že chci v tom případě zrušit paušál. Bylo mi řečeno, že to je již schváleno a bude to od 12.4. Buďte všichni zdraví a děkuji, Eva z Tišnova, nebo Tisnova. Tišnova, no. To znamená, že od 12.4. budeme všichni, jak se to mluvili, páni biskupy, budeme všichni krok co krok šmírování mobilním telefonem a já jsem se dočetl, že to bude s přesností na 2 metry. Já bych doplnil, mě teďka řekli informaci, že pater Brodek, on nežehnal eucharistii jako takovou, kterou sám proměnil, ale relikvií Kristovy krve seschlé, která prostě se dochovala, tak touto relikví žehnal a samozřejmě pokud touto relikví žehnal, tak věřím, že to působilo. No a také ale je jisté, že záleží to na tom, co je v jeho srdci. Ano. Tak tady to byla informace jenom o tom smírování, už jsme o tom hovořili, tak já mám další otázku. A jenom se k ní dostanu. Dobrý večer, právě se mi dostala zpráva. Papež František byl zatčen. Zdroj tadesco.org, posluchač Jan z Moravy. Tak jenom upozorním. To by bylo sice dobré, ale Tadesco je nevěrohodný zdroj. Přesně tak. Jenom připomenu páni biskupové, protože to nebudete vědět, před časem tady tadesco.org uvedl informaci, že všichni majitelé domů a nemovitostí, vlastníci, musí se jít přeregistrovat do konce roku 2017, myslím, do 31.12. na katastrální úřad v Krakově v Polsku. Jinak přijdou o své domy, protože to tam takhle bylo napsáno na určitý počet let za Třetí říše. A teď si představte, že to některá alternativní média vzala jako... A on to myslel vážně, ten člověk, jo, jsou tady. A vyděsil lidi. A vyděsil lidi. My jsme to dávali hrozně dlouho do pořádku. A já jsem musel citovat usnesení postupimské dohody vítězných mocností, kde se jasně uvádí, že veškeré smlouvy uzavřené od nástupu Adolfa Hitlera k moci jsou neplatné. Tak a jenom tolik k Tadesku. Jenom k tomu Tadesku, ale jinak, co říkáte, pánové, tomu, kdyby opravdu papeže Bergolia zatkli pro herezi. Tak to bychom tady všichni měli radost, asi tak. Asi ano. Možná ne pro herezi, ale proti zločiny, proti lidskosti. Protože on jich má na svědomí nejen hereze, ale má na svědomí mnoho prostě zločinů. Je rovná jde genocidě lidstva. Ano. A mě by spíš zajímalo váš názor na to, že to uveřejní nějaký takovýhle web manipulativní. Protože kdyby byl papež zatčen, tak už světová média chrlí zprávy jak hrom, protože to by byla zpráva veliká. Takže... Dívejte, my víme, že on slouží těmto geopolitickým mocnostem, elitám, bankéřům. Je v tom plánu. Oni mají teďka vládu v rukách, tak sami sebe nebudou zatýkat. Přece. No právě. Pokud on jim ještě slouží, možná mají už plán s někým horším. Tak potom to snad ano, ale v takové situaci to jasně nehodnověrné. Já se teďka právě dívám a někde to tady oficiální. No opravdu s tím Tadesco počítá, že všichni vemou nějaké informační zdroje a začnou to projíždět, jestli náhodou to není pravda. Přesně tak. Takže je to poslední dotaz, který tady na vás mám.
jak bude probíhat u vás velikonoční svátky. U vás v klášteře, myslím. Tak, jako prebíhali, to znamená, bude to završení velkého půstu a bude to nesmírně velká radost z toho, že si připomínáme největší vítězstvo, a to Boha, nad hriechom a nad smrťou. Jednoducho ano, koronavírus straší smrťou. A právě o to viacej velkonočné sviatky budou sviatkami radosti vítězstva Krista i nad koronavírusom, i nad světovými mocnostiami, i nad tým všetkým, čo se děje. Protože Božie slovo hovorí, že spravodlivý bude žít z viery. Nebude žít z pandémií informácií, jako byla tato například posledná, že jednoducho bude se od nich držet daleko, ale bude jednoducho skutečně svůj život mít vybudovaný na jedné podstatné věci. Na osobnom vzťahu ku Kristovi. Nič a nikto nezmení na tom, že tento rok budou znovu sviatky Veľkej noci. A i keby nás aj pozatvárali, já nevím kde, my v srdci budeme prežívať Veľkú noc a budeme oslavovať Krista za to, že skutočne premohol smrť a na tretí deň vstal z mŕtvych, čo dodnes nedokázal nikto vyvrátiť ani poprieť, pretože Ježíš Kristus skutočne historicky a reálne vstal z mŕtvych. No a prirodzene tam ohľadom, čo sa týkalo tej pani, čo aj nám pýtala sa, že čo ako bude, myslím si, že najlepšou formou je to riešiť cez e-mail a tam vlastne sa dozviete, že čo je možné a ako možné robiť. Ja bych ešte dodal, že si musíme uvedomiť jednu vec, že my, křesťané, to ne tí, ktorí sú v té apostolské struktúre, ale my, v ktorých žije Kristus, ktorým sme církvi Kristovou, tak my žijeme podľa iných pravidel, jak svět. My nejsme z tohoto světa. Pán Ježíš nás vybral z tohoto světa a řekl nám přímo, že kdybyste byli z tohoto světa, svět by své miloval. Ale protože vy nejste z tohoto světa, já jsem vás vybral, proto vás svět nenávidí. A přímo Ježíš říká, nemilujte tento svět. Láska k tomuto světu je nepřátelský k Bohu. A dále říká apoštol Jan, že všechno, co je ve světě,